tým jsme v radě projednali vlastně plán protimrogové politiky Libereckého kraje na období 2015 až 2018, týkající se jednak samozřejmě prevence, ale týkající se i jednotlivých aktivit a následků, jakoby, které z toho vyplývají, kde já vnímám pro náš rezort ekonomiky, že je potřeba se bavit o navýšení té částky zhruba o 1 milion korun více oproti stávající podpoře. S tím, že tam máme preventivní programy i v rámci školství, máme tam koordinátory jak z jednotlivých těch oblastí. Asi to možná z toho pohledu, že samozřejmě tu položku začneme rozpočtovat výhledu, tak aby to nebylo jenom příslib, že jsme vzali na vědomí, že tady ten problém je potřeba řešit, že je potřeba teda finanční prostředky, ale aby jsme opravdu se zavázali, že ten plán z toho budeme vycházet a budeme se snažit veškeré ty aktivity realizovat.